děkuji za krásný úvod. Já bych vás chtěl upozornit, že všichni jste se stali obětí omylu a podvodu, protože právě očekáváte, že tady bude přednáška. Jejíž titul vidíte nahoře, ale ve skutečnosti se stanete obětí nevybíravé reklamní kampaně na dvě knihy, které jsou v podstatě neprodejné. Ta první kniha se jmenuje Eko pro hry a právě v souvislosti s tím, že jste na konferenci Labirint komunikace, tak bych chtěl upozornit, že v této knížce jsme s Alešem Máchalem, který tady taky sedí, vydali divadelní hru, která se jmenuje Labirint ekologické výchovy a neboli recyklovaný Komenský. A tuto krásnou hru si tady můžete u mě zakoupit. Tak to je první reklamní kampaň. A protože, aby se udrželi diváci, tak se musí reklamní kampaň proložit nějakými různými senzačními zprávami, tak to bude pokračovat. Takže teďka tady mám stiskávat na knoflík, jo? Technika. Tak, já bych vám chtěl říct napřed velmi stručně o různých formách omylů a začal bych urvání a rustikální legendou a potom bych pokračoval v hoaxy a dalšími. Urvání a rustikální legenda, o tom by vám mohli spíš hovořit sociologové, ale je dobré o ní vědět. Přestože se jmenuje urbání a rustikálně, to znamenalo, že jedna se šíří ve městě, druhá na venkově, to tak není. Jedná se o úplně jiný typ legendy. Urbání legenda je taková legenda, která se neváže k nějakému konkrétnímu místu ani k konkrétní osobě a je předávána jakoby pravdivá informace dříve v hospodách, v kostelech a dneska samozřejmě víceméně na internetu. A potom je rustikální legenda a ta se váže k nějakému konkrétnímu místu. Tady u Brna většina z vás zná Žumpy v Krnovicích, což je mokřad s takovou nějakou neuvěřitelnou historkou, tam se tam utopil vápeník. Takže urbání a rustikální legenda, určitě jste se s nimi setkali a ještě o nich bude dneska řeč. Hoax. Jedná se o nevyžádanou klamavou zprávu, která je ovšem formulována tak, aby byla kladně přijata a zároveň rozesílána dál. My důchodci se tím jako bavíme, že jo, ty řetězové maily to jako rozesíláme a to je právě součást toho hoaxu. Používá mystifikaci polopravdy, ale lež. Polopravda je důležitá, důležitější než lež, protože je tam kousek té pravdy a někdo si řekne, aha, to je pravda, tak to pošlu dál. Často se prosí o pomoc, často je to spojeno s nějakým podvodem finančním obohacením. Zajímavé je, že tento výraz už je starý několik staletí a pochází z anglického hoax text, čili podvodný text. No a co tam máme dál? Floskula a kliše. To je věc, která se běžně používá. Na to největší jsou odborníci různí literáti, teatrologové, Vladimír Jus například. Takže floskule je nadnesený prázdný obrat. Je to z latinského floskulus, čili ozdoba, kvítek. Znamenalo to původně retorickou ozdobu, dneska je to plevel. A kliše znamená stereotyp a pochází z francouzského kliše, což původně významu bylo v typografii, tak nějaká vestička s nějakým textem, který se vkládal tu a tam hodně nevhodně do různého textu. A v podstatě dneska je to totéž, akorát, že už to není destička, ale je to prostě všude. Jaký je nejčastější urbání mýtus? Vy znáte různé mýty, jako je černá sanitka a podobně, ale z hlediska ochrany přírody rozhodně nejčastějším je představa, že ekologové mají farmu, kde pěstují zmije, chovají zmije, množí zmije a potom je přenáší do přírody. Často v kýblech. Jsou tam i přesnější informace, že v každém z těch kýblů je 500 zmíní. Tak tyto informace jsem se mnohokrát dozvěděl, ale když jsem potom padl, zjistil jsem, že ta legenda má označení, jmenuje se Viper Release Legends a má se objevit skoro ve všech evropských zemích.
A je to prostě legenda o tom, že ochránci přírody ty zmije roznášejí po krajině. Mnozí tomu přispívají sami ochránci, například tady si přečtete na kolistu, jak jsme vypouštili zmije obecné. Protože všechno je o titulcích, tak to už stačí k tomu, aby si lidi postavili řetězový mail, že ochránci přírody vypouští zmije obecné. Když si člověk rozkliknete a přečtete, zjistíte, že z jednoho domu vytáhli ochránci přírody pět malých zmí, které tam omylem nalezli a posunuli je o několik set metrů dál. Ale ochránci přírody vypouští zmije. Někdy k tomu přispívají teda chtěně různí lidé, tady například je cedule, pozor, vypouštějí se zde zmije. A ve skutečnosti šlo o snahu majitele rybníku, aby mu tam nikdo nechodil. Hadi jsou k různým mýtům přímo určení, například pravděpodobně znáte legendu, že svatý Patrik vyhubil hady v Irsku, dokonce tam na toto téma, to je přímo z Irska fotka, mají takovou krásnou, krásné sousoší na životní velikosti, je to asi 3 metry vysoké. No a kdo by neznal legendu o Lakonovi a hadech, kteří zahubili jeho a jeho syny, jenom proto, že říkali pravdu. A tedy respektive pravdu, měli zjevení, které se ukázalo pravdivé, co se týče troji a řeku, který jich chtěli zničit. No a z toho všeho, nebo tato legenda má samozřejmě živné kořeny v psychické poruše, která se jmenuje ofiofobie, je to panický strach z hadů. Nejnovějším šetřením se zjistilo, že jim trpí asi 2 až 3 % populace u nás a že je založena, ku podivu, teda, jak bychom si mohli myslet, netrpí víc ženy jak muži, ale je to v podstatě genderově vyrovnané, což mě samotného překvapilo. A já jsem této ofiofobie využil, když jsem vyzval čtenáře, aby mě posílali fotografie domnělých zmí, že jim to rád určím, protože se herpetologií zabývám. A skutečně jsem za těch 14 let dostal 636 údajů o výskytu hadů. A většinou to zmíje nebyla. Když se podíváte na ten graf, tak ten první sloupeček znázorňuje kužovku hladkou, ten druhý sloupeček znázorňuje kužovku obojkovou a teprve na třetím místě se vyskytla je skutečná zmije. Jak se to stiskává tady? Je tady. A toto už jsou takové zajímavosti toho, jak slepíš. Tohle je kužovka podpalmatá, což se ani vidím, ta se hodně podobá zmi, a tohle je dokonce kužovka stromová. Takže jak vidíte, i fobii, čili v podstatě psychickou poruchu, je možno využít kladně v vědeckém zkoumání. Další taková legenda, normální legenda, jsou netopíři. Tady máte některé napsané některé tvrzení, které se o netopírech šíří. Ta historka je vždycky začíná tím, že někdo někoho viděl, nebo o někom slyšel, komu se zapletl netopír do vlasů a končí to hrůzo strašným vyprávěním, jak se musel ten člověk ostříhat do holan a tak dále. Intenzivně jsem pátral a chtěl jsem se někdy v životě setkat s člověkem, kterému se to osobně stalo. Vždycky to bylo, se to stalo někomu jinému. A jednou jsem o tom vyprával v rozhlase a volala paní přímo do vysílání, povídala, mojí tetě se to stalo, přímo já vás s ní seznámím. Já vám zavolám, tak na mě vymámila telefonní číslo. A skutečně za 2 dny mě volala do práce, to ještě nebyly mobily, volala do práce a povídala, bohužel vás s tetou neseznámím, ona předevčer umřela. Já vím, čím se smějete, teda, no, ale to je tragédie, za prvé teta umřela a za druhé jsem se už mohl setkat s člověkem, kterému se to stalo a nesetkal jsem se, čili já opravdu neznám nikoho, komu by se to reálně stalo, ale všichni, prosím, zdvihněte zelenou kartu, kde jste slyšeli o tom, že se netopíři zapletají do vlasy. Tak to je pěkné. A prosím vás,
Potkali jste, stalo se to někomu z vás? Stejně nekáli. Červená. A jiný, viděl jsem tam stalo, ale on je ale šatý ten člověk. A já mu nevěřím. Takže je to tak. A takže netopíři i zaplétání do lasu, někteří lidé se to vedou jako víceméně zajímavost. Ale to je typický urbánní mýtus, který se neváže k žádné konkrétní lokalitě a je všemi přítomný a všichni mu věří a nikdo si to neuvěřuje. Potom tady ovšem máme floskule, jako například ochránci přírody škodí rádi. Já přečtu ten druhý citát. Tyto organizace brzdí výstavbu důležitých dopravních zařízení a snaží se je vydírat. Jinými slovy jsou to organizace, které ve své podstatě škodí. Tohle je právě problém, že takováhle informace, kdyby byla řečena v hospodě, patří k českému koloritu, když ji řekne prezident, je to horší, je to jako až smutné. Samozřejmě to vůbec se nezakládá na pravdě a je to, dejme tomu taky dehonestující sdělení. A dále se od tého člověka šíří různé pomluvy, jako například, že za světlo reflektorů byli ochránci přírody sázeli stromky pod uschlé stromy, aby dokázali, že dochází k přirozenému zmlazení. To je typický už hoax, který je prostě, ten člověk si to nevymyslel, nebo mu to možná někdo řekl, a on tomu uvěřil a pak to šířil dál bez ověření. A samozřejmě ničemu takovému nedocházelo, nedochází. A je to prostě jenom neschopnost těch lidí věřit k tomu, že takové přírodní mechanismy existují a sami se o tom přesvědčí. No a už pojďme k floskulím. Já bych rád, abyste si přečetli tento text, do kterého se mi podařilo zakomponovat, myslím, že 10 floskulí. A schválně, Červeně zůstane to, co je normální text, a červeně budou floskule. Teď vám to přemítnu. Tak tohle jsou floskule v tomhle textu a přitom zdá se, že mají opravdu, že některé padnou na úrodnou půdu a že opravdu spousta lidí věří, že chceme návrat do jeskyní. Takže to je typický floskulejní text, kterým byste se měli umět vyznat, protože to je věc, která v podstatě znamená, že stokrát opakovaná lež nebo stokrát opakovaná floskule se stává pravdou. No a potom tady máme typické klišé, je to citát z pana senátora Hirsi, který prostě tvrdí, že ochránci přírody záměrně šíří kůrovce, nebo že kůrovec je chráněný a nejlepší ho prostě mají rádi a vnášejí ho. Tak to je typické kliše, které se dostává jako taková opravdu destička. Ochránci přírody šíří kůrovce do všech možných politických i nepolitických textů. A nejpravdější kliše o ochránci přírody je, že ochránci přírody by měli v lese, v přírodě obecně, sbírat odpadky. No a nyní přichází čas na reklamní vložku a já vám přečtu ukázku z knížky Podivné příhody ochránce přírody, které vydala Lípka a ještě několik posledních výtisků má na skladě a můžete si je dneska koupit? Ano, a nyní to přechází autorské čtení. Běžte sbírat odpadky. Jedno z běžných klišek, které slycháme, tohle je lepší. Jedno z běžných klišek, které slychám, je, že ochránci přírody jsou tady od toho, aby sbírají odpadky. Svědčí to o tom, že mnoho lidí nechápe, co ochrana přírody vlastně je. Je zajímavé, jak často se dozvídám, co bych měl dělat a co bych naopak dělat neměl. Například jsem se od jednoho pisatele dozvěděl. On je dost velký rozdíl mezi normálními ekology, kteří dělají to, co by měli dělat všichni,
To znamená třeba třídí odpad nebo jezdí méně autem a ekoteroristy. Takový ekolog maximálně čas od času pomůže třeba s uklízením odpadků, co třeba v lese nechali ti méně zodpovědní, a nebude si v obchodě brát spoustu umělohmotných sáčků a tak dále. To je celkem běžné schéma. Ekolog by se měl především ve svém soukromém životě chovat slušně, to je ekologicky slušně. Souhlasím. A dále by měl sbírat odpadky po jiných, co se slušně nechovají. To je ovšem úplný nesmysl. To by potom měl ten, kdo slušně čurá do záchodu, utírat podlahu po všech, kteří to nedělají. Když to dovedu do absurdní, ale možné situace, tak normální ekolog, asi teda míněn ochránce přírody, bude sbírat pohozené petláhle po bulldozeristovi, který zrovna ničí rozsáhlé zácné rašeliniště. Normální ekolog totiž ví, že na toto ničení existuje rozhodnutí, které vydá nelegální úředník a které sice za 2 roky zruší soud, ale v dané chvíli platí. Normální ekolog totiž počká, až bude rašeliniště ještě zničeno, protože kdyby ničení bránil, stal by se ekoteroristou, a to on rozhodně nechce. Profesor Erazim Kohák se k tomu v článku Kdo to vlastně jsou ti ekoteroristé vyjádřil takto. Tato společnost se obtížně učí chápat nesouhlas jako způsob společenské zúčastněnosti. Při našem tradičním důrazu na konformitu a spořádnost se nesouhlas jeví jako nezdvořilost a hlasitý nesouhlas jako extremismus. Potom jsou pro nás extremisté či ekoteroristé všichni, kdo se ve jménu přírody snaží omezovat lidské nároky, zvlášť když to dělají hlasitě a nápadně. Já a naše rodina se ve svém životě chováme ekologicky slušně. Nemám auto, neberu si spoustu umělohmotných tašek a vyhrazuji si právo, které je dané ústavou, abych mohl protestovat všemi formami občanského protestu a občanské neposlušnosti, výjima násilí, proti akcím, o kterých se vzhledem ke své erudici mám plné právo domnívat, že jsou to prasárny a jsou v rozporu se zákonem. Protože pokud to neudělám teď a tady, za chvíli nebude co chránit. Ale prostě se tady obětí druhé reklamní vložky, a ještě to není všechno. Tři principy v ochraně přírody, které zrovna vám asi nemusím tady vykládat, jsou územní ochrana, druhová ochrana a ochrana přírodních procesů. A já vám teďka se pokusím do těchto kategorií, které, na kterých ochrana přírody stojí, vložit to, co se tam nejčastěji objevuje za mýty a omily. Druhé ochraně je to už zmíněné, že ochránci přírody roznášejí zmije, ochránci přírody pouští vlky. Ano, v rámci záchranného programu se provádí vypouštění v současné době sysla obecného a v minulosti se zde vysadil bupr a sokol stěhovali. Zmije, vidra, ba ani už kastrová se u nás nevysazují. Územní ochrana. Všechno je zakázáno a všechno je chráněno. Tak prosím vás, v roce 2023 byla celková rozloha zvláště chráněných území v Česku 1325 000 hektarů, což představuje necelých 17% území České republiky. Takže není všechno chráněno, není tady přechráněno a je to dokonce pod průměrem evropských, ostatních evropských států. No a konečně tady máme ochrana přírodních procesů. Tady je největší takový mýtus, že les bez lesníka neroste a divočina v přírodě v Evropě neexistuje. Údaje z území Evropské unie 84 000 km čtverečních, což je víc než rozloha České republiky, jsou stále nedotčenou divočinou a 5% by se do toho stavu mohlo vrátit, kdyby se ta území důsledně chránila. A teď se trošku přidám té debatě, která tady už byla. Spousta lidí se domnívá, že ochránci přírody by se měli především ve svém osobním životě chovat ekologicky.
Ale není, kdyby se pohled do ostatních věcí, jako je stavba dálnic, kácení stromů nebo vysoušení mokřadů. A také se veřejnost domnívá, že soudci by ve svém soukromém životě se měli chovat v souladu se zákonem, to znamená nekrást, nebrat úplatky, neřídit podvodem alkoholu a tak. Ale zajímavé je, že málo kdo se domnívá, že soudci by se neměli starat o kriminální případy, vraždy, loupeže, únosy a podvody, měli by se starat jenom o svůj soukromý život. No to asi ne. Takže tady vidíte trošku rozpor. U ochránců přírody se předpokládá, že se budou chovat ekologicky, budou snižovat svou ekologickou stopu, ale už se do ničeho nebudou plést. A u soudců se to předpokládá. Divné. A já si myslím, že je to tím, že ochrana přírody není samozřejmě součástí života, na rozdíl od soudu, kriminality a policie. A já vám děkuji za pozornost a pokud máte dotazy, tak se ptejte, pokud ne, tak můžete se podělit o osobní zážitek, pokud máte nějaký hoax na mysli. Já jsem žádnou z mých neukazil. Máme chvíličku na dotazy, pane někdo, kteří chce říct jeden hoax, na prvou mozku. Tak, na mikrofon. Hoax environmentální čerství. Na Bromovsku vlci vyžerali všechnu zvěř z lesů a teď jdou na ty ovce. To je opravdu pěkný hoax, protože, jak známo, zvěř je u nás přemnožená, především teda spárkatá zvěř, jak tomu říkají myslivci, to znamená srnec, obecný jelen, daněk, muflon a nakonec i divoké prase jsou přemnožené, jejich stavy jsou mnohem vyšší, než by měly podle únosnosti teda na ekosystému být. A to i v místech, kde jsou vlci, protože tam není vlku tolik, aby to dokázali snížit. A přestože vědecké studie jednoznačně dokazují, že domácí zvířata tvoří kolem 3 až 4 % potravy vlků, tak se neustále tvrdí, že vlci sežerou všechno zvěř v lese a potom teda už se živí hlavně těmi vlcemi. Takže to jenom dokresluje to, co jsem tady říkal. No, všichni se těší na oběd, že tak jako. Ale stejně určitě Hanka nedopustí, aby jsme skončili dřív, takže se ještě klidně zeptejte. Jo, už přetahujeme, tak už se nevím.